co je to romanation.org. Zde si to ve zkratce vysvětlíme. Romanation.org je myšlenka online demokracie pro romský národ. Romanation.org jako sdružení si tyto cíle klade. Za prvé, technická a finanční nezávislost. Za druhé, vytvořit přímou online demokracii. Za třetí, tripartitní rozvoj. Neexistuje online demokracie založená na vzájemné kontrole a spolupráci a sdílených pravomocích, pak se Romanation.org odhlásí s myšlenkou na virtuální Romanation a přestane existovat. Staňte se nyní součástí Romanation a požádejte o bezplatné doživotní členství. Pro více informací navštivte romanation.org.